Dobré ráno, děkuji, že jste přišli takhle brzo. Moje jméno je Petr Krčmář, jsem Linuxák už strašně dlouho a taky strašně dlouho už jezdím do Brna na konferenci dříve Linux Alt, teď Open Alt. Asi ne 18 let, jak říkal Pepa, ale možná třeba 17 nebo 16. A jsem Linuxák už čtvrt století, spravuju servery firmám na zakázku, co umím, to učím, takže jsem lektor a konzultant těchto Linuxových technologií. Zároveň se starám o obsah na serveru root.cz, který tady byl zmíněn. Dneska jsme tady dva, ještě tady je Honza, který píše správičky dlouho na Ruta, moc dobře. Jsem aktivní člen VPS Free.cz, což je neziskovka linuxácká od linuxáků pro linuxáky. Máme servery fyzické v Praze a v Brně a členové, kterými se můžete stát i vy, si na nich můžou pouštět svoje virtuály i na komerční projekty, to není problém. Jsem organizátor Linux Days, o organizaci konferencí tady mluvil Pepa. Jenom pro zajímavost, když letos proběhly velmi pěkně Linux Days, byl jsem z toho moc nadšený, tak už druhý den mi volal hody a řešili jsme spolu termín dalšího ročníku. Takže to je akce, která se řeší vlastně pořád průběžně a už se těšíme na příští rok. Zase v říjnu se sejdeme v Praze a pak snad v listopadu zase tady. A můj web je petrkrčmás.cz. Na tom webu už najdete tuhle prezentaci, takže si to nemusíte fotit, opisovat a podobně. Jsou tam nějaké odkazy, takže je fajn to mít, abyste si mohli případně klikat. O čem se budeme povídat? Přednáška se jmenuje Linux jako cíl i zdroj síťových útoků. Rozhodně platí, že Linux patří na síť. Velkou část Linuxového jádra tvoří síťový stek. Dneska najdeme Linux téměř všude, ve spoustě zařízení v téhle místnosti je Linux aniž to kolikrát víme. Zároveň platí, že dneska máme běžně gigabitové linky mezi sebou nebo do internetu. 10 gigabit v datacentru není žádnou výjimkou. Spousta sítí má velikou kapacitu, což si většina z nich uvědomuje. Například CESNET. V CESNETu vědí, že můžou být velkou hrozbou, pokud někdo zneužije jejich infrastrukturu a proto se tomu třeba hodně věnují. A naštěstí to teda takhle zodpovědná je většina těch, těch operátorů. A platí, že Linux může být zdrojem i cílem těch útoků. A proto bychom měli rozumně sítím jako Linuxoví admini. Spousta adminů se snaží zprávy sítě vyhnout, protože mají pocit, že to je problém někoho jiného, že to mají přece řešit sítěři a ne oni ale server je se sítí velmi úzce spojen a velmi brzy narazíte na limity, že vám prostě spousta věcí nefunguje. Linuxová fora jsou plná dotazů. Pustil jsem VPN, pingám mi druhý konec, ale ne síť za tím, co mám dělat. Jo? Tak z toho plyne, že ten člověk sice umí spustit VPN, takže nějak trochu ovládá ten operační systém, ale nemá představu o základním fungování sítě. V práce se sítí v Linuxu zahrnuje spoustu věcí, rozhraní porty, DNS, rozsahy adres, VPNky a milion dalších. A uh, hlavně ta neznalost plodí bezpečnostní problémy. Proto já se snažím i touhle přednáškou dělat nějakou osvětu, protože ve chvíli, kdy o tom víte, že takový problém může existovat, tak máte na půl vyhráno, protože už když se něco objeví, tak se vám rozsvítí to pomyslné červené světilko a vy víte, co máte dělat. Uh, jak se Linux stane cílem uh, nějakého útoku? Nejdřív je potřeba ho objevit, ten stroj. Uh, rozhodně první varianta je místní síť na místní síti. To je maličký prostor, který tomu, kdo je do něj připojený, je plně přístupný a může v něm v zásadě dělat spoustu věcí. Je třeba si říct, že bezpečnost místní sítě je iluze. Lidi si myslí, že když je to v místní síti, tak je to v pohodě, nic se neděje, ale známe spoustu útoků, které se dějí ve vnitře sítě, takže otevřít něco jako citlivého do vnitřní sítě a mít pocit, že je to v pořádku, je, je, problém. Příkladem budíš například Benešovská nemocnice, která celá lehla kompletně, ahoj, protože nějaká sekretářka otevřela špatný e-mail a se střelila v celou nemocnici, veškeré, veškerý, hardware, který tam byl, jako ultrazvuky CT a podobně, protože v tom běží prostě nějaké děravé Windows, nevím kolik, 2000 třeba, a, a, které už nikdo nikdy neaktualizuje přestože ten hardware samotný, to, ta periferie, třeba ten ultrazvuk je v pořádku, tak prostě po síti je to naprosto zranitelné a to se jim stalo osudným. Jo? Čili tady je, tohle je jako důkaz toho, že místní síť neznamená k bezpečí. Měli bychom teda dělat něco, čemu říkáme Zero Trust Architecture, čili prostředí nulové důvěry, kdy prostě co nám opouští tu síť, nebo naopak, co přichází do našeho zařízení, by mělo být považováno automaticky za nedůvěryhodné. Pak tu máme veřejnou síť, což je dneska internet, což je v mnohem větší prostor, ale pořád je konečný. Takže existují způsoby, jak ho proskenovat, Například pomocí nástroje Masken je možné proskenovat celý IPv4 prostor. Pokud máte dostatečně tlustou linku, tak v řádově v minutách, jo? maximálně desítkách minut. Případně jsou různé veřejné nástroje jako Shodan, I.O. Doporučuji tenhle nástroj vyzkoušet. Já tady na to nemám prostor, ale je to vyhledávač, který vlastně prochází internet, ale na rozdíl od Google a podobných neprochází web, ale ťuká na porty kouká se na ty služby, pak to indexuje v databázi, spoustu těch služeb zná, takže se je umí různě otegovat, on prostě vidí, jo, tohle je SSH, jasně, a tohle, tohle mi to vypsalo, tak si to zapamatuju. A vy tam můžete vyhledávat veřejně, takže se můžete podívat, kde jsou všude mikrotiky, kde jsou všude prostě taková různá zařízení, kde je do internetu vystavená, jsou vystavená disková pole Synology například a podobně. Je toho překvapivě hodně, je to velmi zábavný nástroj, dají si tam hledat webkamery, dají se tam hledat i takové věci jako webová rozhraní solárních elektráren. Včera tady Petr Stehlý mluvil o, o solárních elektrárnách, tak existují výtečníci, jejich asi 90, kteří, kteří v Česku mají vystrčené, vystrčené ovládání solární elektrárny do internetu. Jelikož výchozí přihlašovací údaje jsou admin 1.24, tak jako neskoušel jsem mi tam nikdy zadávat, to už není legrace, tam už jako se dostáváme na hranici trestního zákona, ale e, prostě jsou vystaveny do internetu, vidíte tam ty hodnoty, dají se tam nastavovat věci a tak. IPv6 nám to, nebo to těm útočníkům komplikuje, protože ten prostor je dramaticky větší, ale potřeba se sbírat data jinde, ale i to je řešitelné. Existují různé zdroje, informace o adresách, například někdo když si postavil NTP server a když se Raspberry Pi doptávalo na NTP, NetTime protokol, ještě o něm bude řeč. Když se ptalo na přesný čas v internetu, tak automaticky ta služba si ho oskenovala, to Raspberry. Jo, takže vlastně to Raspberry může dostat jako nějakou náhodnou adresu v IPv6, ale stejně si vlastně zaťuká na, na někoho, kdo pak o něm ví. Další varianta například je uložiště certifikátů, které se jmenuje Certificate Transparency. Opět v rychlosti, je o tom, mám o tom články na RUTO, vy můžete hledat. Dneska, aby, se, aby byly certifikační autority pod kontrolou, tak v, veškeré certifikáty, které vydávají, aby byly platné, musí být vystavené ve veřejných uh, úložištích. Uh, funguje to podobně jako registr smluv, prostě aby byla smlouva platná, musí být vystavená, by byla prostě pod dohledem, podobně je to tady. A všechny ty uh, certifikáty jsou tady vystavené a dají se vyhledávat podívejte se na crt.sh, napište tam OpenAlt.cz a zjistíte, které všechny certifikáty historicky byly vystaveny pro OpenAlt. Takže takhle, tam můžete třeba zjistit i další jména pro to a když zjistíte, že tam je prostě secretzone.openalt.cz, tak víte, že existuje nějaký takový server a můžete se na něj podívat. Tam se to prostě dozvíte. O tam tu se dají třeba těžit domény v .cz, protože jejich seznam je neveřejný a tam je, tak mych najdete jako ne všechny samozřejmě, protože všichni si na, na, ty domény nevystavují certifikáty, ale velkou část, ty, ty, ty používané tam prostě jsou. No a další varianta je samozřejmě třeba DNS, kdy můžete poslouchat na nějakém, v nějakém bodu, na jaké, všechny, na jaké všechna doménová jména se uživatelé ptají a tím můžete získávat adresy uh, včetně tedy IP adres a tak dále. Takže jako není možné vlastně dneska v tom internetu být jako schovaný, protože já mám nějakou IP adresu, o které nikdo neví a nikde není vzveřejněná, tak to nefunguje. První varianta, taková nejjednodušší, útok na uživatelské účty. Samozřejmě se snaží útočníci útočit na různé služby. SSH je takové nejběžnější, ale i další web, pošta, prostě hádání hesla. Problém je, že hesla nám unikají, Tady je zase odkaz na web have I been pound, zkráceně HIBP, kde je nějakých 12 miliard, jestli se dobře pamatuju, nebo 120 miliard, strašně moc uniklých hesel z různých databází. Což je jako aktuální uh, dlouhodobý problém, uh, že vlastně my jsme dlouho těm lidem říkali, musíte mít náhodné a dlouhé heslo, které nikdo nemůže uhádnout, jako babička 5 a podobně. Jenomže se taky ukazuje, že. Uh, je stejně důležité mít na každé službě jiné heslo, právě protože ta hesla unikají. V tom H H IPBus, H, pardon, Have I, been I B P, si můžete zadat svoji e-mailovou adresu a on vám vypíše, v kterých únicích se ta e-mailová adresa objevila. Takže když někdo vyhekuje třeba MOL.cz, co se stalo před pár lety, uniklo jim asi 700 tisíc účtů, a tak tam je vždycky, že jo, to je uživatel, prostě Franta Zavináč znám CZ a jeho heslo je kytička. A ta informace tam je, takže vy si tam můžete veřejně vyhledat. Jo? zjistíte, že prostě těch je fakt hodně. Co s tím? Musíme zmenšit dopadovou plochu takzvaně, takže omezujeme přístup citlivým službám někde na Firewallu, záleží kam tu službu chceme vystavit, jeli buď to můžeme omezit už u sebe, přímo na tom stroji nebo v síti, to platí jak všeobecně. Rate limiting je důležitý, aby nikdo nemohl hádat 10 000 hesel za sekundu, tak mu dáte omezení jedno heslo za sekundu a tím mu jako snížíte šanci, že něco uhádne vypnutí přihlašování heslem ve to tam mám podrobněji, zase jsou na RUTOvi o tom články, vícefaktorové přihlašování, aby nestačilo jenom uhádnout heslo. Před pár dny jsem napsal článek pro sesterský server CZ, kde jsem to vysvětloval a byl tam skutečný příběh známé, která mi zavolala a říkala, že ji někdo prostě vyhekoval nebo přihlásil se jí na účty v, v sociálních sítích a zrušili je a smazali věci a ona z toho byla opět zoufala tak jsem položil uh, dobře, dobré otázky a velmi rychle jsem zjistil, že měla úplně triviální slabé heslo, takže ho mohl uhádnout v zásadě kdokoliv, kdo s ním měl třeba nějaký konflikt někde uh, a v, o ty účty skutečně nakonec přišla, jo. Takže, uh, protože jak bylo v, v osadě v tom seriálu České televize, na instač se nedá zavolat, jo, takže tam prostě není komu zavolat a říct mu, hele, zprav mi to, že jo. Uh, a poslední varianta je, jo, kdyby měla dvoufaktorové přihlašování, které už dneska má, tak akorát jí vyskočí na mobilu, hele, tady se za tebe chce někdo hlásit, seš to ty, ona dá ne a tím to je vyřešené. Jo. Uh, aktivní hlídání kvality hesel, uh, můžeme tu databázi, kterou máme, tak ji můžeme sami skenovat vevnitř a zkoušet, zkoušet lámat. A když nám z toho vypadne heslo uh, nějaké triviální kytička, tak přijdeme vydusit toho uživatele, že takhle se to nedělá. No a tady je příkaz, příkaz jednoduchý, který hledá účty bez hesel například. No, AVK jednoduché. Um, další varianta je tedy útok na hesla, kdy můžeme hádat jednak heslo online anebo můžeme od někud získat databázy a pak offline útokem si počítat u sebe. Um, ta hesla jsou na Linuxu a nejenom na Linuxu a měla by být všude uložená ve formě hashů, takže my nemáme přístup přímo k tomu textu toho hesla, to kytička tam nikde není napsáno je tam jenom nějaký otisk a ve chvíli, kdy uživatel zadává heslo, my si ho zahešujeme a porovnáme si ty otisky. To samé dělá útočník, pokud má tu databázi, čili vezme nějaký obrovský slovník, zkouší různé kombinace, vždycky zahešuje a podívá se, jestli ten výstup je v tom souboru, když ano, tak ví, že uhádl heslo. Dá se to akcelerovat pomocí grafických karet, je na to nástroj, který se jmenuje Hashcat, je normálně v Linuxových distribucích, umí to stovky milionů až miliardy hashů za sekundu. Jako každou sekundu to zkusí miliardu hesel. Takže to je jako fakt hodně. Tady je hezký odkaz na, nebo odkaz na hezkou zprávičku. Odhaleno heslo tvůrce Unixu Kena Thompsona, který měl takové kryptické heslo a podařilo se ho za tři dny stejně vylámat z toho systému. Řešením je používat kvalitní hashovací funkce. V Linuxu dneska celkem čerstvě rozšířený je V jiných Unixových systémech bcrypt, případně Argon2. Uh, nastavování tohoto, jak se ukládají hesla, se provádí v ETC PAMD Common Password. Tam hledejte modul PAM Unix a u něj jsou parametry, které říkají, jaká hašovací funkce, případně kolik, kolik cyklů se tam má provádět a podobně. Protože uh, třeba se do, do, nedávna se používalo uh, SHA 512 a používalo se, myslím, 5000 uh, přejetí tou, tou hašovací funkcí, aby se to trochu posílilo. Nejzranitelnější jsou služby, které samozřejmě poslouchají na síti, protože přijímají vstupy a dá se tam lecos poslat. Tam můžou nastat buď bezpečnostní problémy v tom softwaru, nebo problémy v konfiguraci, častěji bych řekl. Um, útočník může buď se dostat do systému, anebo z něj aspoň dostat nějaké informace, které mu potom pomůžou pokračovat. Třeba databázi uživatelů, tu databázi hesel, verzi různých služeb, jejich konfigurace a podobně. Čili i to, že ten útočník se přihlásí jako boženka, která nemá žádná práva, může jenom ukládat soubory do svého homu, tak už tomu pomůže, protože se může rozhlídnout po tom systému. Například zjistí v databázi uživatelů, která uvnitř toho systému je veřejná a už ví, že nemá smysl hádat, hádat heslo uh, uh, pro uživatelské jméno Franta, který tam není, ale je tam Pepa, takže budeme střílet do Pepy a tak dále. Největší problém představují služby, které jsou um, pro nás neznáme nebo nevíme o nich, nebo jsme na ně zapomněli, něco zkoušíme. To se stává, že nainstalujete nějakou nevinnou věc, která sebou přiveze závislost v tom systému, nainstaluje se vám nějaká služba a ona se automaticky nastartuje. Uh, ten výchozí stav bývá bezpečný ale, ale, jo, prostě ta situace se v čase mění a vy potom zjistíte, že je, mi tady běží tohle otevřené do světa a já o tom ani nevím. Takže řešením je hlídat si ty služby. Tady máte příkaz SS Socket Statistics, aktuální příkaz na e, zobrazování informací o soketech. TULPN, jako tulipán, se to docela dobře pamatuje. E, to je TCP, U je U je UDP, L je Listening, takže chceme jenom poslouchající služby, jinak nám to vysype všechny sokety. P je, že chceme vidět i názvy procesů rovnou, což je fajn, že vidíte, že 22 je SSH a N, že to nepřekládá čísla portů na, na jména, takže tam nebude napsáno SSH je SSH, ale budete tam mít tu 22. No a segmentace v tom systému, to znamená pomocí dneska moderně kontejnerů nebo věcí jako Selinux oddělit ty služby od sebe, aby napadení té jedné služby v tom systému nespůsobilo větší škody. Nejběžnější útoky ovšem jsou útoky hrubou silou, bychom řekli, neboli útoky od odepřením služby. Ty vsázejí na asymetrii. Dole mám napsáno, že kybernetický útok je asymetrický, pokud útočník potřebuje malý počet nebo nízkou úroveň zdrojů, aby způsobil škodu na, na nějakých menších zdrojích, pardon, větších zdrojích. Takže ty útoky, které teď budu popisovat, staví právě na téhle asymetrii. Je to tak, že ten útočník má něčeho víc než cíl, než ta oběť. A to může být celý závislé samozřejmě na tom, o jaký útok jde. Takže může mít víc procesorového výkonu, může mít víc síťového pásma, počítačů nebo času. To znamená, že je pro něj velmi levné útočit. Myšleno ne finančně, většinou, ale nějakými náklady na ten, na ten provoz. Takže třeba pošlete jeden paket s dotazem a vrátí se vám 100 paketů s odpovědí, takže to už je asymetrie a je možné na tom stavět. A při malých nákladech můžete způsobit velké škody. Klasický útok je typu DDOS nebo DOS, denial of service nebo distributed denial of service, to je právě to odepření služby. Kdy vy se snažíte jako nebo útočník se snaží vyčerpat vám nějaký zdroj, aby vás zastavil v, té, v tom poskytování té služby. A zase to může být vlastně cokoliv, co ten počítač má jako zdroje. Výsledek je, že ten počítač potom nedává těm běžným uživatelům třeba odpovědi, protože útočník je ho zahltil svými nějakými dotazy. Distribuovaná varianta dává ještě více zdrojů, takže útočí jako víc ovládnutých nějakých strojů. Typicky to je nějaký botnet, který se nemusí skládat z kamer, pardon, z kamer, z počítačů, ale třeba právě z kamer, tiskáren, z různých dalších zařízení routerů, které jsou právě vystavené do internetu. Útočník je napadne, udělá si z nich útočný tým a pak jim dá příkaz, prostě zasypte tady, tu, tady ten web. E, proč se to dělá? Ta, ta, motivace jak je zajímavá. Konkurenční boj. Běžně před Vánoci je to vidět, že šo, i shopy si na sebe posílají vzájemně DDoSy, aby se sundali a, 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 prostě vydělali víc. Protože ten uživatel, když nedostane odpověď od jednoho obchodu z vrtulníčky RC, tak si, je, tak si jede koupit jinam. To se fakt jako děje. Vydírání. Přijde vám e-mail. Do týdne nám pošli půl bitcoinu nebo ti pošleme 100 gigabitů provozu a uvidíš, co se bude dít. Jo? A to je potom zase na vás, jestli se na to připravíte, jestli tomu věříte a tak, ale taky se to běžně děje. Haktivismus, e, to vidíme taky, zautočí se na ministerstvo, na web se dá prostě vyzlí ošklivý pánové, my jsme vás dostali a tak. E, případně tady to e, sundáte celé nebo sundáte banky a řeknete prostě, my jsme tady skupina, která nenávidí banky a zrušte banky a tak. Odvedení pozornosti. Můžete zasypat banky útokem a potom vyhekovat ministerstvo a nikdo si nevšimne, že? protože všichni řeší banky. Získání výhody. Taky bohužel to je běžně vidět. Ve WPS Free se to občas objeví. TeamSpeak je nějaká služba, která umožňuje telefonovat mezi hráči, prostě jako vysílačkou, prostě mimo tu hru samotnou, kterou hrají online. No a pokud se ten nějací hráči dohromady spojují do nějakých týmů a spolu bojují proti jiným týmům, tak je docela dobrá strategie v tu nejhorší chvíli poslat DDoS útok na ten druhý TeamSpeak server a oni se nedomluví a prohrajou. Jo? A to se bohužel jako taky děje. A dneska je možné si takovýhle jednoduchý útok objednat za pár dolarů a ty, jako dělají to fakt i děti, jo, prostě. Poradí si někde na nějaké sociální síti, jak se to dělá a potom ve správnou chvíli Honzík klikne a Jirkovi to zboří tým speak server nezabezpečený někde na VPSC. No a pak jako podpora nějakého většího útoku vyřazení bezpečnostního prvku. Pokud máte logovací server, máte ho vystavený do internetu, všechno se vám tam zbíhá, útočník to zjistí, tak vám ho sundá a pak jdete prvé útočit a vy o něm ani nevíte. Takovým nejběžnějším typem tohoto útoku jsou volumetrické útoky, kdy, které postihují síťovou vrstvu, snaží se ji zaplavit nějakým nepořádkem, typicky ICMP, flat například, takže používáte protokol ICMP, což je takový ten servisní protokol, typicky znáte ping, jste schopni ho zahltit, můžete, protože to je na vrstvě IP, tak tam není žádné navázání spojení, takže tam můžete klidně sfalšovat odesilatelovou adresu, na to si budeme, na to, k tomu se budou hned věnovat. Takže vlastně ten cíl vidí, přichozí provoz ze spousty adres, neví, co má blokovat a linka je ucpaná a, a je tma. Existují dů, dů, různé další, další varianty, vylepšená třeba Smurf Attack, který zneužívá špatně nastavení strojů, které když jako tam pošlete ping, v zásadě ICMP, ICO request, do broadcastu, tak ty stroje jsou schopné všechny odpovědět, protože si myslí, že to přišlo na ně. Takže tím jste schopni zase jako nějak zneužít k dalšímu útoku. Na vyšší vrstvě pak to může být útok na transportní protokol. To je třeba Synflat, taková klasika. To se používá u TCP. Když navazujete TCP spojení. je tam třícestný handshake, kdy navazující strana pošle paket se zapnutým příznakem SYN takže se chce kamarádit. Ta druhá strana odpošle taky, že se chce kamarádit, syn, a zároveň zapne ještě ek, to znamená, potvrzuji, že se se mnou chceš kamarádit a říkám ti, že se chci taky kamarádit. A zase ta původní strana pošle zpátky, tak potvrzuji, že se se mnou chceš kamarádit a tím je to vyřešené. No a pokud vy nechcete odpovědi, tak ho můžete zasypat tím, těmi dotazy, zase se s falšovanou odesilatelovou adresou, tam si můžete vyplnit, co chcete. A jeho tím jednak mu vyčerpáváte nějaké zdroje, protože on na to alokuje v TCP steku um, si nějaké jako um, paměťové struktury a zároveň samozřejmě hltíte tu linku. A druhá varianta podobná, UDP flat. Kdy sypete zase do sítě nějaký náhodný provoz, ten server na konci vyhledává službu, snaží se ji něco předat, vy už nereagujete, on vám odpovídá nějaké chyby a tak, a zase to dělá humbug na síti. Co s tím? Filtrovat, abyste zastavili nelegitimní provoz, nastavit nějaké limity, když víte, že normálně vám v té síti, to je souvisí s tou detekcí anomálí, dalším bodem, když víte, že normálně vám tam probíhá kilobyte, za sekundu ICMP provozu, tak prostě nastavíte limit na 10 kb a je to jako rozumné, protože ve chvíli, kdy vám tam teče 10 gigabitů ICMP provozu, tak je něco špatně. Že byste to měli i jako detekovat, jestli se vám na té síti neděje něco jako prazvláštního, co by nemělo. A pokud už ta linka je ucpaná jako po cestě u vás, tak už s tím lokálně neuděláte vůbec nic, takže se pak používá vzdálená filtrace kdy vy jste schopni nadzazenému operátorovi nahlásit, že potřebujete něco filtrovat, on to udělá buď manuálně, nebo jsou na to dálková ovládací rozhraní, a kdy si můžete vyvolat prostě provoz na tuhle IP adresu, my zahazují už ty a on to vypne vlastně. Čímž ta sice ta konkrétní adresa je potom třeba nedostupná z internetu, ale nehltí vám to linku a zbytek služeb běží dál. Jo? Takže když budete provozovatel datacentra a do jednoho, do, jedné, do jednoho e-shopu bude někdo právě jakhle střílet, tak vám ucpe linku a všechno vám lehne, takže vy zavřete už před sebou e, přístup k tomu e-shopu, tím se vlastně ten útok zastaví a linka je volná pro běžný provoz těch dalších 158 služeb, které tam máte. E, Samozřejmě se dá útočit i na nejvyšší vrstvu, na aplikační, kdy se snažíte bombardovat ten, tu aplikaci, která tam je, a zatěžovat ty konkrétní procesy. Můžete zneužít špatně napsanou aplikaci, typicky útočník zjistí, že nějaký dotaz je, trvá dlouho, že je to jako velký nápor na databázi, jen tak toho zneužije a prostě zavolá to tisíckrát a prostě celé vám to lehne. Třeba i proces přihlašování uživatele to může způsobit. Takže tam zase je potřeba nastavit nějaké limity, je potřeba to nějak omezit, aby to ten útočník nemohl dělat. Pěkný příklad moderní na útok na aplikační vrstvu je HTTP2 Rapid Reset. Je to čerstvá věc, od srpna se to objevilo na internetu. Mám tam odkaz na článek zase na ruta. Funguje to tak, že HTTP2 umožňuje uvnitř jednoho spojení otvírat více tzv. proudů řeší si to tu multiplexaci po svém v aplikaci, to znamená ve web serveru a v prohlížeči. A můžete otvírat vevnitř další ty proudy a objednávat si v nich další věci. Takže třeba stahujete HTML, ta stránka má 200 KB a než to k vám přiteče, jak si paralelně řeknete, že chcete ještě čtyři obrázky a oni vám jedou jako paralelně s tím. To je super věc. Výrazně to zrychluje načítání webu, Používá to podle nějakých statistik asi 62 webů dneska. A co tam je? Je tam možnost poslat zprávu Reset Stream jako Reset Stream, že ten prout už nechcete. Což se dělá, když třeba uživatel zavře v prohlížeči jeden panel, jeden tab. Pokud to udělá, tak vlastně ten prohlížeč nahlásí tomu webu, už mi to neposílej, to už nepotřebuju, to už nebudu používat, takže konec. Může to prohlásit jednostranně, no a útočníci zjistili, že to je dobrý způsob, jak to zneužít. Zatímco na ty, nebo běžně na ty proudy má server nějaké limity, myslím, že jich může otevřít asi 16, jeden klient, tak ten útočník začne otvírat proudy a zároveň hned resetuje, což vlastně nikdy nedosáhne těch limitů a ten provoz je tam tak velký, že jednak zahltí tu linku, a jednak uh, samozřejmě zatíží ten server, protože ten server při vytváření toho proudu s tím má nějaké ne, zase nějaké poměrně jako velké náklady v paměti. No a ten útočník ne, že jo? ten prostě jenom hrne pakety a to nic nezajímá. Prostě jen slepě střílí. Rekordní útok celkem nedávno, co nahlásil Cloudflare, bylo 201 milionů dotazů za sekundu. 201 milionů dotazů. Předchozí rekord byl asi 70. Čili je to celkem velká věc. A navíc tomu stačí jenom několik tisíc členů botnetu. Čili to je celkem nepříjemná věc, která se děje. Druhá varianta jsou pomalé útoky. To je opačný extrém, kdy jste schopni zautočit zdržováním. Před lety byl populární útok, který se jmenuje slowloris. Slowloris je zvíře, které se česky jmenuje útloň váhavý. A je to něco jako... Já si to musím rozmyslet. Lenochod, ne lunochod. Já vždycky musím se zamyslet. Že lunochod je na měsíci a lenochod je na stromě. A e, funguje to tak, že vy e, otevřete spojení na ten web server, on jako čeká, že mu řeknete, co po něm chcete, a vy jako neříkáte nic. Když budete dlouho říkat nic, tak on vás vykopne, protože tam jsou timeouty, no tak si zjistíte, jak dlouho ty timeouty trvají a pak mu řeknete jeden znak třeba za minutu nebo za 10 sekund. Pošlete jeden znak. Je to, jako byste poslali tisíc lidí do obchodu a každý by se postavil před prodavačku jednou za minutu by platil korunu. Každou minutu. Tím samozřejmě zastavíte celý provoz toho obchodu. To přesně se děje v tom útoku Slow Vtipné je, že vám jako zavolá klient, Nejede to, když se podíváte a všechno je na nule, všechno jako vypadá dobře, server není přetížený, všechno je dobré, a když víte, že existuje útok slow -loris, tak se podíváte na počet spojení, vyjede vám obrovský seznam a jako vysí to tam do nekonečna. Jo? Takže super je, že to je naprosto nenáročné na zdroje útočníka a fungovalo to velmi dobře u webových serverů starých, jako byl Apache, který forkoval pro každého klienta jeden proces, takže vy jste mu klidně jenom jedním strojem otevřeli 500 spojení a tím to skončilo. Jo? Drželi jste ho prostě ve, ve stavu klinické smrti. Um, některé servisy jsou na to náchylnější, typicky ten Apache, jiné méně, třeba Nginx. Modernější implementace jsou na to méně náchylné. Ty fungují tak, třeba Nginx taky, že má speciální vlákno, které chytá ty požadavky od těch klientů a ostatní vlákna se věnují odbavování skutečného provozu. Takže to jedno vlákno, když mu pošlete byte, tak ono si ho uloží do paměti a zase se na vás může vykašlat, je mu to úplně jedno, jo? tím ho jako nezastavíte. A pak je ještě kombinovaný útok, ten je moc pěkný, že si takhle otevřete těch 500 spojení, držíte ho v napětí nějakou dobu a pak všechna ukončíte najednou. Takže on kromě toho, že je jako úplně v pytli, že jste ho zasypali, tak se teď jako probudí a začne odpovídat najednou a tím se, se utaví ještě sám. Jo? A zase to zopakujete klidně za minutu, jo? takže to jsou jako parádní útoky. Aktuální software, odolnější řešení, reverzní proxy, takže můžete před ten server, který je tím třeba zranitelný potenciálně, dát něco, co je jako třeba ten Nginx, který tomu je odolnější a ten teprve předá na ten backend ten skutečný dotaz, až je dokončen. Během toho ten server vzadu vůbec neví, že se něco děje a je od toho úplně odstíněn. A nasazení rozumných limitů, snížení timeoutů, snížení keep liveů, omezení počtu dotazů z jedné IP adresy a tak dále. Jsou tam i různé jiné limity, se dají nastavovat třeba minimální rychlost komunikace a tak. E, to byl cíl, Linux jako cíl útoků, Linux se ale může stát zdrojem útoků. E, to, co vás asi napadne, je to, že někomu se podaří ovládnout koncové zařízení, zainstalovat svůj software, stane se členem botnetu a jedeme. E, je potřeba myslet na to, že teda Linux dneska máme fakt všude, v různých kamerách, diskových polích a podobně. Co s tím aktualizovat, oddělovat ty služby od sebe, zabezpečovat běžící služby, omezit počet nabízených služeb. Opět odkaz na Shodan. Takže se můžete podívat v Shodanu i na konkrétní adresu a podívat se, jaké služby on vidí potvírané na tom stroji. Případně jsou různé nástroje, které umí v, tom, v těch serverech hlídat zranitelnosti. Nainstalujete si liny, spustíte ho, on udělá analýzu a, a vypíše vám věci, které byste měli spravit, co by bylo lepší a tak případně samozřejmě nějaké pokročilejší PSK DSK. Ochrana SSH, to je nejčastější jako cíl nějakého útoku v tom systému, to je jasné, protože pokud se tam ten útočník dostane, tak, tak má vlastně jako vyhráno. Já třeba doporučuji vypínat přihlašování heslem a přihlašovat si výhradně klíči, já to tak mám všude na produkci, takže jako nikdo nemůže žádné heslo uhádnout, že se tam jako použít nedá. Jak funguje přihlašování klíči? Zase na dotově je o tom několik článků, i od Ondry Caletky, celá série o SSH. -čku. Je to tak, že vy si u sebe vygenerujete pár klíčů, veřejný nahrajete na všechny servery, privátní si necháte, privátním podepíšete výzvu k přihlášení, ten server vám tím veřejným si vás ověří, že to jste vy, a pak vás pustí zapíná se to v SSH, SSH config. myslím, že výchozí stav teď je už zapnuto, papky authentication yes a můžete mu dodat ještě password authentication no. Tím pádem, když zkusíte heslo, jakože se přihlásíte bez klíče nebo pustíte klienta bez klíčů, tak on vám nahlásí, že jo, vás hned vyhodí a řekne vám, tady se dá přihlašovat jenom klíči a tím to skončí. Tady je potom, jak, se, jak s tím začít, jak si vygenerovat klíč pomocí SSH keygen na tom cílovém zařízení, takže to by ten klíč, ty privátní klíč by neměl nikdy opouštět, to zařízení uživatelské. Naopak ty veřejné klíče můžete zcela ve, veřejně distribuovat, já je mám na webu u sebe a když někdo mě chce pustit k sobě na server, tak si mu řeknu, kde ty klíče jsou, on si je nahraje do serveru a já se tam můžu přihlásit. Další zajímavá varianta je zneužití síťové služby. Ta nevyžaduje průnik do té služby, do toho systému a přesto je dokáže zneužít Uh, už jsem řekl, že existuje možnost, jak uh, sfalšovat adresu odesilatele. Vlastně na tom není vůbec nic, protože uh, ten protokol, na kterém běží internet, protokol IP, internet protokol, uh, má v hlavičce, on je, má celkem jako, je principálně velmi jednoduchý, a v hlavičce má především adresu odesilatele a příjemce a vy si tam můžete vyplnit, co chcete při odesílání. Není to nějak zaručeno a když chcete odpovídat, třeba v tom TCP, abyste udělali ten handshake, tak potřebujete, aby vám ten server odpověděl na vaši adresu. Tak to musíte vyplnit správně, ale pokud vám o odpověď nejde, tak si tam můžete vyplnit, co chcete. No. Takže z toho plyne, že třeba ochrana sítě nesmí záviset na IP adrese zdroje, jenom, protože tu může kdokoliv e, změnit, takže byste ji měli filtrovat. A, a pokud s, e, stroje uvnitř věří nějakým adresám, tak útočník se za ně může teoreticky vydávat. A může udělat něco, čemu říkáme odražený útok. Kdy zneužijeme nějakého prostředníka k tomu, aby za nás ten útok udělal? Uděláme odraz od něj. Takže funguje to v principu tak, že já chci zautočit třeba na Google, pošlu vašemu stroji požadavek, že mi máte odpovědět, ale sfalšuju adresu odesilatele, tedy svojí, a dám tam adresu Google. Vám ten dotaz přijde a vy v domnění, že se vás ptal Google, mu odpovíte. Čili tím jsem vám vla, přes vás vlastně odrazil ten útok na Google. Když to udělám přes 10 000 strojů, je tam nějaký provoz. No? Proč to chci dělat? Abych zakryl svoji skutečnou IP adresu například. Zase můžu obejít nějaké limity filtrace. Může být stroj, který má do té sítě nějaký volitelnější, volnější přístup. No a já ho zneužiju, aby tam nasypal nějaký provoz. Jo? Protože mně by to neprošlo, ale jemu může. No, to je první varianta. Typický příklad je ICP, i Core i CoreQuest zase. Jo? Řeknu, prosím tě, pingám na tebe, odpověz mi, já jsem Google. A vy odpovíte jiným směrem. To je odražený útok, ale mnohem zajímavější je zesílený odražený útok. A ten plyne z té asymetrie, takže útočník musí najít nějakou službu, která eh, má větší odpověď než je ten samotný dotaz. Jo? Eh, takže se tím ten útok ještě zesiluje. Eh, což je právě věc, která se taky velmi běžně eh, eh, používá. Podmínkou je nutnost, eh, možnost, jo, možnost mít. Eh, Schopnost toho odrazu, plus tedy mít nějakou službu, která odpoví, nějaký protokol, který odpoví větší odpovědí. Existuje víc variant, nebo spousta variant, jak to zneužít a kterou službu zneužít, a liší se to zejména podle toho, jaký to má ten zesilující faktor. A já tady mám pár příkladů a vezmu to od těch nejmenších po ten největší. První varianta běžná věc. Portmapper, někdy se mu říká RPC bank, někdy Portmap nebo RPC Portmapper, to je služba na portu TCP a UDP 111 a je to, řekněme, podpůrná služba pro služby typu ONC, RPC, Open Network Computing Remote Procedure Call, RPC služby jsou stará věc z 80. let, kterou vymyslel Sun. A je to um, protokol, který můžete zavolat funkci na jiném operačním systému nebo na jiném stroji. Jo? Oslovit ho a zavolat tam nějakou funkci. Typicky se to používá zejména dneska u nfs. Takže jakmile máte nfs, pustíte nfs a on se zaregistruje v tom, v tom portmapru, který běží na stejném stroji a řekne mu, já jsem na portu nevím něco, jsem nfs, kdyby mi někdo chtěl, tam mě najde. A uh, ta služba portmapr funguje jako adresář a když někdo chce nfs, tak se zeptá, čau, já chci nfs. -ko a ta služba uh, RP, uh, portmapper mu vypíše, vypíše na místním stroji, tady mám 4 nfs na těchto portech, na TCP, UDP, připoj se tam. No. Uh, to je sice super, ale zase uh, uživatel, teda pardon, útočník, může podvrhnout, protože to může běžet na UDP, většinou běží, adresu tazatele a nechat mu poslat odpověď. Takže dotaz pak má třeba 68 bajtů a odpověď 460, 486 bajtů, ten seznam těch portů a těch služeb. Takže zesílení sedmkrát ale odpověď může mít v ideálním případě i 1930 bajtů, což je zesílení 28 krát To jako není špatné, že jo? Když vy uděláte megabit a vyleze z toho 28 megabitů, tak to je fajn. Co s tím, když nepoužíváte NFS, tak ho vypněte. A pokud ho potřebujete, měli byste na firewallu buď místně nebo v té síti omezit, kdo k té službě má přístup. Další varianta je DNS, to je zase služba běžící ve výchozím stavu na UDP na portu 53 tentokrát a dneska můžeme používat, objednat si pakety i větší než základních 512 bajtů pro UDP a můžeme si objednat velikou odpověď. DNS se nám to zkomplikoval, to jsou digitální podpisy, elektronické podpisy DNS záznamů a tím zase ta odpověď může narůst. Dneska je se používá, let's go, super. Zranitelné jsou tím rekurzivní servery, to jsou ty, kterých se ptáte, abyste od nich dostali odpověď, takže třeba tady někde je nějaký místní server, který, kterého se zeptáte, kdo je Petr Krčmář CZ a on vám vrátí IP adresu a mezi tím po internetu obíhá nějaké ty autoritativní servery. A vy se ho můžete ptát na spoustu věcí, pokud je to vystavené do internetu, je to zneužitelné a zneužívané skutečně, protože zesílení je velké, až více než stokrát. Základní malý dotaz může mít 64 bajtů, odpověď má kilobajty, paráda. Jo? Takových strojů si můžete najít v internetu víc a zase distribuovat útok. Neotvírejte rekurzivní servery do internetu, pokud nevíte, co děláte. Někdy potřebujete rekurzivní servery mít lokálně na tom stroji, na tom serveru. Pohlídejte, že poslouchá jenom na loopbacku a neotevře se na všechna rozhraní pomocí toho příkazu SSTULPN případně. Další protokol, který se takhle zneužívá, je NTP, neboli ten NetTime protokol. Říkal jsem, že se k němu vrátím, tak tu to máme. Ten protokol umožňuje poslat příkaz monlist, čili vypiš mi stavové informace v zásadě a způsobí to akci, kdy vám přijede, přijedou data až o šestistech posledních, fotici to nemusíte, to mám na tom webu, šestistech posledních dotazech klientů. To byl implementační problém dřív v NTP, kdy to bylo výchozím stavu zapnuté, takže zase kdokoliv mohl přijít, vydávat se za někoho jiného a říct monlist. A on mu tam nahrnul spoustu dat. Jo. Zesílení víc než 500krát, to už je zajímavé. Používejte aktuální verzi, které to mají vypnuté, případně to vypněte, omezte přístup k těm rozhraním a zase limity. Jo. Pokud víte, že NTP je velmi nenáročný protokol, ty servery, jakmile si zasynchronizují čas, nebo vaši klienti, jak si proti vám zasynchronizují čas, tak se ptají, pro jistotu se přeptávají jednou za půl hodiny jenom. Mám takový čas, je to dobrý, to já mám takový čas, jo, dobrý, v pohodě, nebo to lehce doladí a dobrý, jo? a už se tam jako není žádný velký provoz. Takže jakmile vám tam vytíká 10 gigabitů po NTP, tak jako by mělo něco začít řvát, že jako bacha, jako tady se děje nějaká krize. No a takový, nej, takový největší výtečník je Memcached. Memcached je rychlá paměťová databáze, ty používaná velmi často... Na webech, kde si potřebujete odkládat buď keše, třeba když něco vygenerujete, nějakou stránku z databáze WordPress velkou, složitou, trvá vám to dvě sekundy, tak prostě si to chcete nakešovat, tak si v paměti pustíte kešovací databázi memcached, nebo potřebujete někam rychle odhazovat um, um, relace, session ID uživatelské, uh, nechcete to spát do, do, do normální hlavní databáze protože tu obtěžujete něčím jiným, tak si použijete memcache. Je to jednoduchá věc. V paměti jsou data ve formátu klíč hodnota, klíč má 250 bajtů, hodnota až megabyte. No a e, používá to zase UDP 11.2.11. E, 11. A nemá to žádnou autentizaci, protože se nepředpokládá, že to otevřete do světa. Protože to je jenom jako pro vás lokální stroj. No ale Někdy je někdo šikovný a otevře to ven. No a pro útočníka není nic jednoduššího, než se tam připojit, naplnit to svými daty a pak si za někoho jiného objednat vysypání těch dat. Vyprávěl mi někdo, že pozoroval takovýhle útok, který mu hltil gigabitovou linku směrem ven od toho memcached a dovnitř chodili tři pakety za sekundu. Jo, takže zesílení až 51 tisíckrát. Jo, tohle už je jako brutální. GitHub tvrdí, že přesto dostal 1,35 terabitů. To neustojíte. a je to rekordman v těch jako běžně rozšířených odražených útocích. Jsou i jako větší, ale ty nejsou jako běžně rozšířené. Ale ten memkeš je celkem rozšířená věc. Co s tím? Pozor na otevřené UDP. Zase předcházejte takovým útokům, hlídejte si, že vám to nikde neposlouchá. Všeobecně nějaká prevence, co máte dělat. Nebuďte součástí problému. Ty útoky staví na tom, že někdo je schopen sfalšovat adresu odesílatele. Pokud provozujete nějakou síť, měli byste hlídat, aby vám nikdo neposílal libovolný odchozí provoz. Existuje dokument BCP38, to jsou nějaké jako ověřené praktické rady, co máte dělat. Už je z roku 2000. Jo? Někteří z vás tady jsou mladší než 2000, takže to je jako stará věc. A ta říká, že by poskytovatel na vstupu do svojí sítě měl filtrovat, co mu klienti posílají za provoz. Takže ve chvíli, kdy ode mě odchází provoz s odesílající hlavičkou 8.8.8.8, tak by to můj poskytovatel měl zahodit a neměl by mi to dovolit tohle odcházet. Bohužel ne všichni to implementují a nejenom koncoví poskytovatelé jako vaší domácí přípojky, ale i v datacentrech se občas najde nějaký poskytovatel někde ve světě, protože prostě internet je velký, že si prostě objednáte virtuál a můžete si z něho posílat, co chcete, do toho internetu. Jo. Brání to i neumyslným konfiguračním chybám, jo, že vám třeba uniká privátní provoz do sítě poskytovatele. Viděl jsem, jo, prostě špatně nastavené směrování a vy máte v síti několik segmentů a když začnete mezi nimi posílat provoz, tak on jde přes poskytovatele a zpátky. Jo. To je jako věc, kterou jako nechcete úplně. A zase ten poskytovatel by vám to měl zahodit a vy byste si všimli, že posíláte nějaký nesmysl, nebo protože vám to nefunguje, jo? protože já tady mám v doutrů píchlé tři sítě a mezi nimi mi nejde provoz. A pak byste něco zjistili, ale když ten poskytovatel to nedělá a opravdu to nechá vytéct zven a pošle zpátky, tak prostě vy vlastně ani si nevšimnete a můžete jako leta prostě líkovat svůj, svůj provoz. Použití lubekových adres ve veřejné síti, jasně, jo? prostě pošlete odchozí provoz 127.001, a, a prostě on vám to jako veme ten poskytovatel, no a co že jo. A Šíření multicastu špatným rozhraním. A hlavně, starejte se o své servery, aktualizujte je, pořád jsou lidi, kteří používají Centos, 4, 5 a takovéhle věci. Používejte podporovaný software, uplatňujte zásady nejmenších oprávnění, takže nikomu nevěřte. Uživatelům, počítačům, službám, ne, že všichni uživatelé jsou růd a podobně. Měli byste prostě mikro, nějakou mikrosegmentaci dělat i v té síti, i u těch služeb, aby každý mohl jenom to, co zrovna potřebuje. Minimalizujte služby a software, které tam máte. Čím míň v tom prostředí toho máte, tím méně problémů se může vyskytnout. Nasaďte silné přihlašování na službách a více faktor. A donutě uživatele a hlavně sebe pracovat podle pravidel. To bývá největší problém. Donutit... Vrátného a ředitele, aby dělali, dělali to, co, to, co mají a ty, ty adminy taky. Speciálně u těch kritických služeb je ten více faktor velmi rozumný a, a, a doporučovaný všemi, všemi institucemi. Důsledně monitorujte a hlídejte. Pokud nemonitorujete, tak letíte na slepo, nevíte, co se vám kde děje. A další věc: sledujte aktuální trendy, choďte na konference. A přizpůsobujte se, protože jako bezpečnost není na tlačítko, to si taky spousta firm neuvě neuvědomuje, že jako bezpečnost nevyřeší tím, že zaplatí nějaké jiné firmě a něco zapnou a secure. A je to, jo, objeví se fajfka, zelený zámeček a od dneška jsme v klidu, nemusíme to řešit. To tak vůbec není. Bezpečnost je nekonečný proces uh, učení se, uh, změn, uh, přizpůsobování novinkám a, a podobně. takže um, A vědění je síla a základ úspěchu. Takže byste měli vědět, co se v té oblasti děje. Tak, teď je to na vás, jestli máte k tomu nějaký dotaz, něco, připomínku, doplnění, poznámku. Bylo to vyčerpávající. Ano. Ano. musí začali menší stránky je těch menších nejsou skopnat, to je nějakou stráží. Ano. A přitom musíme vyřačení. To je já ja tomu rozumím, no. No, jo, dotaz zní, že legislativa tlačí na servery, aby řešili problém, který vzniká někde jinde v zásadě a že malé servery s tím mají potíže, jestli by to nebylo vhodné řešit u zdroje. No to by bylo, ale jako dávalo, dává to samozřejmě smysl řešit to na začátku, jenomže jsem říkal, internet je velký a je na něm kdo, takže prostě chcete donutit, aby někdo v, v Africe dodržoval vaše pravidla, protože vy tady máte nějaký jako problém, jo, to je...

Prostě dneska naopak se ta, ta, váha přenáší na ty banky. Jo? Takže dneska u nás banky jsou vlastně naopak tím bodem, proti kterému se ověřují všichni ostatní. Jo? Takže se to jako děje spíš opačným směrem. Bank ID, že jo, dneska je let's kde, dá se přesně přihlásit. Dokonce je to vlastně tak obráceně už, že vy, abyste se přihlásili k službám státu, tak se stát ptá banky, jestli jste to vy, a potom vás přihlásí, jo, čili ta realita je přesně opačná, než by se vám líbilo. Jako dává to smysl, jo? Ale, ale funguje to úplně jinak. Ale to si myslím, že fakt jako není asi tématem té přednášky, ale jako je to zajímavé téma rozhodně a to by bylo spíš dotaz třeba na Marcela Kolajů nebo někoho takového, kdo jako se pohybuje v té, v té legislativě a je schopený navíc ovlivnit, jo? ne jako my nepřímo jenom. Takže je, to, je to jinak. No. Dneska právě ty banky se stávají tím strážcem toho tajemství i pro ten stát obráceně. Takže zase stát má, má velký zájem na to ty banky samozřejmě hodně regulovat, aby to celé fungovalo a je to takové jako... V tomhle stavu to prostě je teď. No. Ještě se vás zeptám, kdo z vás spravuje nějaký Linuxový server nebo nějaký takový počítač, který je vystavený do internetu. Tak asi půlka. Dobrý. Super. Tak jo. Tak děkuji za pozornost, užijte si zbytek konference. Díky.